Reality show jsou v poslední době ve světě hitem, tak proč jich nevyužít k věci, které jeden věří? To si asi řekl gruzínský umělec Georgi Gačičiladze a nechal se zavřít do vězeňské cely, kde ho bude po 24 hodin sledovat kamera. Chce tím dosáhnout rezignace gruzínského prezidenta Michaila Saakašviliho. Nehodlám v této cele strávit 4 roky, protože věřím, že odstoupí dřív. Možná to odstartuje jiné formy protestů. Gačičiladze mu se nelíbí praktiky gruzínského prezidenta, které označuje za diktátorské. V Gruzii neexistuje podnikání, protože všechno patří Saakašvilimu. A co mu nepatří, to trpí jeho terorem. To, že se prezidentovi podivného vězně zželí a raději odstoupí, je velmi nepravděpodobné. Každopádně se teď o Gačičiladzeho postoji a jeho protestu alespoň hodně mluví.